Vítám vás u nového videa. Dnes tu uvedu jen menší, ale důležitou informaci z filmu. Trailer vyjde v pondělí 5. prosince exkluzivně v německých kinech Cineplex Německo a v úterý vyjde online na jejich sociálních sítích. Toto je vše. Pokud vyjdou další informace, dám vám vědět ve videí či v komunitě. Další novinky mě nezapomeňte sledovat na mém Instagramu, kde uvádím všechny novinky, ale i někdy i něco z mého života ve story. Odkaz máte v popisku. Děkuju za sledování.